OK, lidi, ještě než tohle video začne, chtěl bych tady zmínit jednu stránku Boosteroid. O co vlastně jde, je to stránka, na které si můžete zahrát spoustu různých her zadarmo. Je tu Fortnite, GTAčko, CSko, Call of Duty Warzone, Minecraft, Apex, všechny různé hry, co vás snad napadnou. Je to fakt jednoduché, stačí, když se zaregistrujete a koupíte si tady jenom za pouhých asi 100 korun předplatné a můžete si tady hrát jakoukoliv hru snad zadarmo. Je jich tady fakt jako hromada her. Můžete hrát s kámošem klidně i venku, kdekoliv si můžete zahrát. Je to i na telefony, na konzoli, na počítač, fakt jako na jakoukoliv platformu si snad dokážete představit. A ještě bych chtěl zmínit, že servery Boosteroidu jsou na Slovensku v Bratislavě, což znamená, že budete mít i nízkou odezvu, že se vám to nebude ani nějak sekat. Díky moc, že si to tady dokoukáš sem. Link od Boosteroidu budete mít v popisku zatím. OK boys, zdravím u další analýzy. Hele, jdeme na to. Skončil jsem 127. Byly tam dost velké chyby u dvou druhých míst, to vám teďka ukážu, které hry to byly. Byla to konkrétně čtvrtá hra a poslední hra, kterou jsem hrál. Byly tam dost velké chyby, které mě asi, u kterých jsem přišel asi o těch, kolik to může být takových 12 bodů, což by mě dalo asi na, když se koukneme, takovou tuto 50, no, kde je ten cache, ale co se dá dělat, chyby jsou chyby a za chyby člověk platí. Takže jdeme na to, jdeme asi na, nevím, jestli první hru má smysl koukat, první hru jsem umřel s jedním killem, to asi koukat nebudem. Kouknu se rovnou na druhou hru, protože první hru 5 minut, to jsem umřel na nějakou blbost, nějaký landing, takže koukneme se hned na ty hry, co nám dělali problém hlavně. OK, chci podotknout, takhle, jo, že jsem hodně trošku teďka jakoby tenhle cashcap, co jsem hrál, tady jsem, když jsem na těch 23 bodů, jsem trošku i uvažoval, hrál jsem většinou strašně safe, jsem se snažil hrát co nejvíc safe, to šlo, protože tohle je hlavně o placementech, nechtěl jsem za každou cenu umřít, protože když si to uvědomíte, tak umřete třeba 4 hry, potom máte 6 her na 3 hodiny a to jakoby prostě nemusíte hodinu hrát a potom musíte dát třeba nějakou 15 kilovku, abyste to prostě dohnali, tak jsem tady zkoušel s týkem trošku fightit a nakonec prostě to dopadlo tak, že jsem nakonec šel pryč. Jo, tady to se zrovna ani kill, jo, to jsem měl full placementy prostě. Což je teďka ta meta, že s těma placementama to je asi prostě nejideálnější hrát na to. Tady vidíte, jsem dipnul zrovna, jsem ani neměl náboj do ARK a všiml jsem si ta holka, co já mám teď, jo. Klasika. Asi jak už z minulé analýzy jste viděli, tak jsem asi padal teď disco barák, že každopádně tady padám teďka taky disco barák. To je moje main lokace, padám tam, mám už to naučené hodně a vím co a jak do budoucna. Klasicky jsem rybařil, že jo, nějaké ryby jsem se nachytal, hlídal jsem si hlavně kopec, jestli mě nebude týpek tagovat, nebo někdo ať mi nepušne dozad nebo něco, protože když rybaříte, tak nemůžete hned stavět, musíte prostě jakoby huknout zpátky. Prostě musíte vytáhnout ten prut vody, prostě klasika, no. Tady, co vím, tak jsem kempil jakoby zónu, kvůli tomu, že jsem byl na edgy, byl jsem na kraji zóny. Byl jsem tady na edge zóně, jo, abych prostě se zrodil, že matro, chilloval jsem si tady. Prostě všechno na placement, jo. Žije kolik? 48, jo. Takže to je dost takhle hra na první hru, to je dost takhle. Čekám tady prostě vyloženě na placementy, jo. Tady jakoby mě nikdo nemůže střelit kem nic, protože tady mám jakoby krytí. Tady zprava byla stěna, to je jenom bug. Jo, tady prostě přes stromy mě nikdo neuvidí, nemůže mě nikdo tady trefit. Počítal jsem s tím, že někdo kdyby šel tady okolo, že by skočil a zkusil by se mohl jakoby zabít nějaký exit kurz. Jo, zóna je za 50 vteřin, tady se nic nedělo, tak jsem tam furt čekal. Jo, tady jsem fatil toho týpka, jo, tam byl týpek, já vám to přece, tam to asi nemusím, tam byl prostě týpek nade mnou, byl tam i NPC. A my jsme tam byli jakoby tři, když nepočítáme NPC, když počítáme NPC, jsme tam byli tři. A jako ten týpek se mi začal trošku fajtit, grifnul mě trošku tím matrem jenom, jinak jsem se tady dotěšil, že to je v pohodě. Tady jsem v pohodě do této zóny. Tady jsem se bál, že dostanu laser nebo něco, tady typu v komně zvolí tež, takže tady jsem se radši boxnul. A zóna mi nevyšla, myslím, že mi nevyšla zóna, ale měl jsem dobrý dotej tady. Měl jsem mají tři stinkfishe, které se dají normálně jíst a jíst se dají hodit na někoho, takže to dávám. Jako doporučuji si to stakovat, když máte možnost rybařit a padej vám ty ryby, protože na to můžete dát i kill nějaký. Jo, tady jsem například rotate, zase jsem si to auto na rotate do zóny, protože to bylo asi nejrychlejší. A čím dřív jsem v zóně, tak tím je to lepší pro mě, protože tím, že třeba tipci rotate do zóny, tak mám tu možnost někoho třeba zabít a vzít jeho loot. A je to i jakoby bezpečnější, abych nestal třeba hold od ostatních lidí. Tady jsem čekal jenom zónu, tady mi vyšlo celkem dobře zóny, zkoušel jsem něco pohodit, tak to přetočím. Tady jsem natýkal na zastinky, jo. Jo, škoda, kdybych trefil to poslední stinky, tak bych ji možná zabil, no. Škoda. Tady jsme ho nějak uholdili. Tady jsem se snažil ten kill dál nějaký, jo. Bohužel to nešlo, tahle hra byla full, tady prostě nešlo dát ani žádný rychlý, když mi přišlo v téhle hře.
byla taková spíš tarpovací hra, no. Nějak dobře jsem jako zahral jsem tak decentně, no, napadní hru. Mohlo to být lepší, ale... Vyšli mi prostě všechny za nimi vyšli, ale nevím. Koukneme se, uvidíme. Posoudím dál. Jo, tady mi vyšla zóna, trošku jsem tady za toho, tady jsem to trochu z toho surge, jako teda surge, omlám se. Vzal jsem tady trošku toho damage jakoby ze zóně, kvůli tomu, abych tady securenul tady ty stěny. Aby náhodou, kdybych šla z zóna, týby byl nade mnou. Třeba v kouně nebo něco, že by jsem mu neposlouchal nic, tak by mi skočil na hlavu. Tak proto jsem si nechal zjít damage tady. Tam byl pravo scar, já jsem si ale nevzal. A tady jsem se jenom probouraval do zóny. To jsem strašně vepředu, takže jsem nemusel ani jakoby si hlídat ty stěny. A potom jsem se boxil na mé celé a dal jsem si medkit, to vím. Tady jsem si dal medkit. Já tady jsem si dal medkit na 30 životů, že každý život se hodí do lead zóny. No a... Kaž, tady jsem koukal nějaký kill, si můžu dát, tady jsem letěl do zóny, měl jsem hodně matra. Strašně hodně matra jsem měl na tom movingu, to nic nedělal vůbec, nikdo mě negrifoval nic. Tak jsem to byl, že jenom tarpoval. Pojď nade mnou, díval jsem se kde nade mnou. Opatrně jsem se boxoval, aby mi tam nikdo, a hlavně jsem se hlídal. Tady jsem si postavil rampy dopředu a vrátil jsem se zpátky kvůli tomu, že tady mám jenom jeden dřevěný schod kvůli harpuně, tam taky kvůli harpuně nebo nějakému laseru do boxu a měl jsem ještě 6 stěn. Tady jsem se vlastně vrátil z starého boxu z toho důvodu, že tam jsem měl krytí z každé strany, že jo. Tady jsem si vytěžil strom a jenom trochu matra navíc. Tady jsem se tam stěny a hlídal jsem se na sebe i pod sebou hlavně. Tady jsem zkoušel jako bych zabít, ale bohužel to nevyšlo. Jsem se laser. Nebo pumpou teda, sorry. Tady jsem si za týkuji laser a umřel jsem, no. To prostě nevyšlo. No to byla první hra. Ok, jdeme na další league game. Takže gameplay. Tady to jde vidět, že jsem asi na někdo dal kill. Takže se podíváme rovnou, jak jsem týka zabil. Ok, týpek zemní tady, já tady mám luk. Jo, tak tenhle kill, ty vole, to jsem se díval, že vůbec žiju tady, jo. Tady jsem si našel, že týpek padl, tak já jsem tady kračal, že jestli má zbraň. Zaskará. Jo, tady jsem naběhl do baráku a tady jsem měl štěstí, že jsem našel pumpu, možná to bude vidět. Jo, ne, akáčko, jsem akáčko, on tady zkoušel nepíknout. Já jsem rozbil ten benzín, tady jsem mu rozstřel stěnu, spadla mi pumpa. A ten, tady jsem týka podkopal, mám pocit, ne, já týka nevím vůbec. Ale vím, že jsem ho tady fakt jako nějak, jo tady, to byla stěna, on tady dropl, já vím, že tady dropl potom. Jo, on tady dropl, to vím. Jo, když tady jsem měl takové štěstí, tady jsem fakt už strašně štěstí, jakoby, v tom, že jsem na ten hit a to mě skara, to mě zabil jako jinak. Dostal jsem si tady auto na rotate, úplně easy. Dostal jsem dozadu trošku grief, tak jsem tady boxil a vůbec jsem neviděl, kde ten týpek. Vůbec jsem to neviděl třeba. Viděl jsem úplně ten kopec nahoru, protože jakoby tam trochu víc high. Tady už mě týče fakt jako střílej víc, takže jsem tady ještě boxil. Dostal jsem si ještě jeden box extra. Dostavil jsem si tady ten box. Hodil jsem mu tam stinky trošku, aby se vědomil debil, jako střílí. A tady jsem si vykašlil teďka tu primalku, to ona ještě nebyla nerfla, myslím teda. Udělal jsem si z toho důvodu, že jsem měl makeshiftku a ta primalka, když by mi týpek byl, to byla asi lepší, no. Tady jsem zabil volka. Tady přijel ke mně týpek, jo, ten týpek se tady umřel. On dostal vyšprojované, prostě to je strašná blbost, když si vezmete prostě auto a jedete mezi 10 lidma, autem, prostě po cestě a myslíte si, že to dáte. Automaticky vás začnou střílet, všichni vás začnou střílet. A i kdybyste z toho auta vystoupili dřív nebo později, jak už byl střílel jeden týpek, tak prostě se nezachráníte, protože ho střílel 10 lidí. Tady jsem týpek hodil na hlavu ty stinky, on tady zkoušel teď, tady jsem se ho boxil, to vím. Tady jsem si trošku boxfightil, zase mu tady ty voly, snažil jsem se trošku boxfightit, já jsem ten. Zase mu tam schody, tady jsem mu glitchnul dovnitř, dostal jsem tady extra box, takže to jsem matro. Tady jsem si ho týpek píknul, já jsem tam hodil tu rybu, aby prostě se pohnul a tady skočil ten týpek a. Boxil jsem si ho, zabil jsem ho. Tady kill. Refresh, full macro, pohodička. Ok, trošku čas zase přetočím půl času. 30 vteřin zóna. Dobrý, pohodička. Edgy, hezky. Tam je zóna. Chillu. Tak tady jsem vysavil trošku high. Ale tady jsem vysavil ten high, ale všiml jsem si, že jsem drone free. Takže když tady týpej nade mnou trošku jakoby base kuma. Jo. Vůbec jsem se to nevšiml. Teda je to nade mnou, ne? Halo, jo, počkat, moment. To se týká na svém místě, já jsem právě že stavěl high a mě tam z toho horejška, protože nás střílel týpek, já jdu na. A jo, je tam, dobrý, když šel, jo, mi tady vysprejoval, co to udělal. Co jsem udělal teďka tam, ale dole, halo. No tak týpek tady kempí, prostě spínaňte.
jako celkem annoying byl, no, jako vyloženě jakoby ten týpek jakoby neudělal nic z toho high, ale jako kdybych tam pošel na ten high, tak bych jakoby celkem, to by asi brečel, no, jako s tím, kdybych se s ním budu fatit, to by se strašně grifal jeho, že jo. Tady jsem si dostal hezky krásný tarp do zóny, jsem vyšel dost matra. Ale to, protože to šlo do kopce a chtěl jsem za každou cenu přežít. Takový krásný tarp jsem se postavil. A furt jsem se začal grifal někdo. Těma štinkama, to jsou ty ryby. To bylo strašně moc životu. Tady jsem koukal nějakém laseru, tady jsem si moc je fajně pohoře. Zase jsem šel dolů, ubral jsem si trošku full damage omylem, nechtěl jsem to tak udělat. Tady jsem zase šel dolů, co nejdřív. Tady byl dobrý layer. Ani mi tady natravuje každopádně a tady jsem už měl málo matra, že jo, tady jsem už koukal po tom fragu někde. Tady jsem zase vytížen, srovně šlo mi to. Takže jsem vyslil další matro, měl jsem 20 buildů. A koukám tady jako žijem po nějakém fragu, že mám strašně malý život. Tady týpek šel, tady jsem se koukal už. Jo, harpunul jsem šel dovnitř. Bum, týpek kill. Měl spase. To spase jsem asi nevzal, nevím. Myslím, že ne. Jo, to spase jsem nevzal, ale vím, že tady týpek nemají koukali, že? Tak to vidím. Jsem šel tady spodem, neměl jsem životy. Musel jsem se pospíšit, dával jsem si cestou jakoby saláty a zároveň jsem rotetil. Ty saláty se stakujou, že jo, takže jich si můžu třeba klidně 10 a vyhýlujeme to 10x rychleji, že jo, než jeden salát. Jo. Takže jsem si dal saláty a postupně během rotitu jsem si dával i miníčka, abych přežil. A vím, že tady jsem už někde umřel. Jo, tady. Někde. Tady jsem naště kill, tady vím, tady ti pojďo teď. Tady jsem si dával refresh jakoby během moving, protože jsem nemám matro, jak můžete vidět, to mám 3 buildy. Tady jsem to už dostavil kvůli tomu, abych si securnul strany a chilloval bych trošku placementu ještě tak. Jo, tady jsem viděl, že ty se fajtí, skočil jsem tady dolů, využil jsem toho a někde zezadu jsem stál ještě laser. Jo, někde tady, viděl jsem laser z toho Morfixa, předpokládám. Jdeme na další hru. Tady jsem čekal za stromem, tady jsem celkem si počkal, tady jsem to risknul, že bych zvládl mid game fight, to už se tady vyplatilo. Jo, tady jsem si žijem týpek, tady prostě on sbírá houby, že jo, že prostě bude nějaký skafej, že nemá šel navíc. Jo, bum, jsem ho pumpnul. Tady jsem už prostě in, že jo, mám 185 HP, on o ně kreklej, takže vlastně prostě mám výhodu, že jo. Takže prostě mála šance, no tady to už skiplo. Prošel jsem mu jako takhle, dal jsem mu tam schody, dal jsem mu hit, prošel jsem mu skrz stěnu a dal jsem mu hit přes schody, sam mezi schodama uprostřed, takže ta stěna byla žlutá, jako by tam nebyla. Tady jsem si tady přece tuto, jak jsem říkal, jo. Tady prostě to železo trošku do zóny, ne úplně, nebo jsem myslel, že úplně zóně, nebo prostě zóně, možná jsem byl i zóně, teďka nevím. A prostě mám. Jo, mám prostě železo full, že? A jsem tady v zóně, myslím teda na kraji, pokud se nepletu, jo. Asi na kraji přesně. A jenom jsem si chilloval. Tady jsem měl tu možnost, že jsem se koukal, tady mám prostě rotate, že jo. Tady si to vzal boom bokem, že jo. Tady úplně prostě free rotate až do zóny. Teďka jsem se ztratil, super. Tady prostě úplně ke kraji jsem si to vzal a byl jsem do zóny. Tam to na dvojku, dostal jsem trošku damage, tohle jsem stěnil do sebe hlavně. Protože jsem se tady krásně do zóny a pak tady úplně nahoru, jo, jsem změnil layer, poslal jsem si box, byl jsem v zóně. Vyslal jsem sice skoro vše, myslím, že jo, vlastně jakoby téměř všechen kámen a poslal jsem si železný box, ale byl jsem v zóně, protože tady v tuhle hru jakoby 6-40 lidí, což je strašně moc a jakoby tady si ovat matem se ani moc nevyplatí, každopádně jsem potřeboval do zóny, že jo. A úplně dobrý, teď jsem měl všechno, ještě to matro mám ještě, asi myslím, že oproti ostatním hráčům jsem měl to matro jakoby dost dobrý, že? Takže vlastně to bylo v pohodě. Tady jsem jenom koukal v kouně, náhodou. Tady jsem se třeba díval, jako tady je hodně často se stává, když jsem takhle v kounách. Že týpek prostě editne stěnu, jakoby okno. A já mu dám prostě pump za 150 a skočím mu se zabiju ho, jo. To jakoby se stává, jo. Tady prostě vidím, že moving jde dopředu, tak si tady securuju ty. Prostě stavby. Tady se mi to trošku sekalo. Jsem tady čukl stavby a pak jsem jenom rtěděl dopředu. Tím single tarpem, to co dělám teďka momentálně. Podlaha schody a do kříže všechno, jakoby. Tím se vlastně jakoby kryju. Dávám se na sebe kouny. Hlavně když mám ze dřeva jakoby stavby, tak dávám na sebe kouny a vlastně trošku už to dřevo jakoby než to železo, protože to železo, to dřevo má přece jakoby menší výdrž. Takže ty bych to prostě rozjedeno. Tady jsem dal kill a tady jsem se strašně chytře rozhodl a zase jsem využil tu harpunu. Jenom tím, že jsem si tady tarpnul všechny zbytek dřeva a bum, jo. Hukl jsem si všechno matro. Mám 1000 matra na movingu, což je mega dobrý jako prostě. Tady jsem tarpoval, že trošku mi tady sprayoval, tak jsem se boxel, dával jsem si biga. Týpek mi tady třeba sprayoval, nevím proč, nebyl. Tady se týpek rozpadl raketometem, takže mi zrušil ten big pot. Tady umřel další týpek. Tady jsem dal týpkovi, myslím, nějakou pecku,
Edit. Jo. Ty vole. Jo, až jsem ten kill dostal. Tak to super. Takže tady jsem tak kill. Tady začal můj popov. Tady další týpek v zóně. Já jsem se soustředil každopádně na rotate, protože mám strašně moc matra jakoby na ten rotate. Šel jsem strašně dopředu, postavil jsem si tady box. Koukal jsem dozadu, jestli někdo nepůjde náhodou. Koukal jsem si záda, okay, tady tarpuju furt. Hlídám si matro furt. Mám strašně málo matra, takže jsem tady spíš jakoby, tady mi šel týpek zrovna dozadu, jak jsem říkal. Koukal jsem, co bych tam mohl udělat. Boxil jsem si tady celé, vzal jsem si tu podlahu. Čekal jsem na zónu. Já jsem viděl, že tam ten týpek bude furt, že nemá matra už, jak tam zaběhl, jo. S tím jsem počítal. Zóna se mi nakonec vrátila, vyšla mi zóna. Koukám tady furt dobře, vím, že tam ten týpek je, jo. Vidíte, jo, já jsem to tam viděl celou dobu, že tam ten týpek furt je a furt tam bude. A myslím, že jako tam fightili, jo, jako tam fightili. Týpek umřel, týpek se často viděl, tak jsem šel potom do zóny. Koukal jsem se, já jsem měl svůj celý tarp, takže jsem měl i výhodu toho. Koukal jsem tady trošku late, měl jsem ryby, takže jsem každopádně odhealoval trochu. A tím, jak audiujete, tak prostě máte jistotu, že prostě když týpci umíjí, tak to je. Co je s tím replayem vůbec? Jako já tam prostě edituju, já to vidím, že edituju prostě, ale jako týpci se hýbou. Tam drone free. Kde jsem momentálně? Já jsem tady prostě takový zóně. Toho týpka jsem zabil, mám pocit. Jo, já jsem neviditelný. Jako jim nefunguje prostě replay, já jsem neviditelný. To jsem já jsem tady prostě neviditelný Skyler. Je prostě v endgameu a dává bomby, ty vole. Mezitím co ten, nevím, opravdový Skyler tam je v zóně a jak kdyby za mě hrál duch. No každopádně, já si to myslím, že i dokonce pamatuju, jak to bylo. Já jsem momentálně, když moje mrtvá je tady, tak já jsem během toho, jak jsem si dával ty ryby, tak zároveň jsem mají běžel do toho a šel jsem jakoby přímo, jsem šel tou stranu, kde tady ten týpek myslím, že byl. Jo, tady ten týpek umřel. Tady jsem to prošel až do zóny, jo, tady už jsem v zóně, že? Jo, tak tady jsem šel do zóny na... Kde je ten týpek? Tady byl někde týpek, mám pocit, že jsem... Jo, tady je ten Cypher Miles, já jsem se s ním blfajt, ale nechci kytat. Každopádně mě asi teďka neuvidíte, já jsem tady tenhle neviditelný, jo, prostě nefunguje replay, omlouvám se. To jsem já tady v tom dřevěném boxu, jo, je to prostě neviditelné, já to zkusím nějak odhadnout, jakoby, kde jsem, jo. Teďka jsem tady v tom kamenném boxu. Jo, tady byl týpek, ten dummy, co byl teď, než jsem to přetočil. Skočil jsem ho do boxu, zabil jsem ho. Tady jsem tarpoval já, jo. Tady jsem pušoval hide. Jo, to jsem já prostě neviděl, ani nevím proč, replay, sorry. Já za to nemůžu, je to nějak rozbité, jo. Tady jsem s tím týpkem kontestil. Nahoru, jo, prostě ten týpek potom spadl. To vím, že spadl ten týpek. Jsem podkopal, tady spadl úplně dolů, nemám matro, umřel. A tady jsem v jedna situaci. Nevím, Skyler prostě vidět nejde, ale nevím co s tím, no, co s tím už nic neudělám, prostě Skyler vidět nejde. Tady v téhle situaci, jakoby teďka se to asi neviděli, ale já jsem tady, tahle zeď jak tady byla, já jsem tam harpunul, myslel jsem shot, on myslel taky a nakonec mě trefil za full damage a to je ta hra, kde jsem prostě umřel, no. A to je asi taková jakoby první velká chyba, co jsem udělal, protože myslím si, že kdybych stál furt na té stěně a neudělal bych to toho harpunou, což jako by bylo na jednu stránku jako by dost smart, že to nečekal, ale já jsem myslel prostě, jako myslel jsem, takže jako by vlastně ono kdybych nemyslel, tak by to i vyšlo. Ale zase si myslím, že kdybych stál na té stěně tady, tak by to bylo prostě, že bychom asi outhealovali, si myslím. Jo, že prostě kdo by vyhrál jako prostě na outheal, anebo by prostě v poslední vteřinu skočil a dal mu hit, že? Každopádně... GG, tady jsem přišel asi o těch jakoby 6 bodů, no, což by mohlo už posunout to top 70, jenom kvůli tady tomu, že jsem myslel prostě, no, prostě blbej mis, jen další ru. Jo, tady už vím, už vím, na co jsem umřel, tady jsem nevím matro, neukážu, tady jsem rozletěl do zóny, no, prostě, ale zase jsem vzal, tady šlo o matro hlavně, tady kvůli matra jsem nezahrál dobře, jo, tady jsem už na, to je 500 matra, jo, mám poslední raketu, tady jsem se trochu raketu, jakoby, hrát to, no, tady jsem si tarpnul. Koukal jsem zónu. Tady jsem někde poslal tu raketu, to vím. Jo, tady jsem poslal tu raketu, myslel jsem jí, že rotuji jsem do zóny a jsem na 10 matrách, že? A zóna šla pryč, jakoby movinka šla směrem tam na tu zónu, jakoby na kopec, nebo prostě strašně daleko. Nevyšla mi prostě movinka, takže jsem musel prostě jít někomu do boxu a tím pádem si takhle ušetřím čas, než abych ztrácel čas tím, že prostě nevím, třeba dvě minuty ztratím toho, že... Tady se, já jsem viděl, že tady je tenhle týpek a tenhle týpek, akorát on už potom na mě týpek editor a mi hit, no, kvůli tomu jsem uřadil, to vím. Já tady jsem šel bonus, jsem hit a šel mi do boxu prostě in, jo. Jo, tady jsem prostě bez matra. To je hra. Tady jsem jakoby nic ani jako tak udělat nemohl, jakoby jedině, že bych mu na fakt už je one pump nebo něco, takže. Okej, okay, tady jsem letěl.
Jo, tady jsem letěl asi chatku, předpokládám, nebo... Ne, tady jsem, tady byla lama, že jo, že tam je lama. Jo, tak já jsem tady jsem šel pro tu lamu. Tady jsem takový mají blbý lenek, protože jsem tu lamu vzal. Šel jsem dolů, po vodě, týpek na mě koukal, co vím. Chtěl mi pušnout, to vím, že mi chtěl pušnout ten týpek, ale tady je druhý. Jo, tady byl hned druhý týpek, popoval si biga. A já jsem tady měl naštěstí brkovnic, čekal jsem tady trošku díl, protože fakt tady byly kolem mě lidi a... Nechtěl jsem riskovat. Nakonec čekal a rotejdl jsem, myslím, že tou vodou a nahoru, nahoru jsem šel. Tady jsem unbox, šel jsem vodou, nahoru na kopec. A už jsem chilloval prostě. Tady jsem šel na ten kopec a tohle jsem si to obešel, nebo neobešel, tady jsem šel na kopec. A tady jsem potřeboval surge, tady jsem se bál, že můžu na surge, snažil jsem se tady hlátka, že každý tech šel prostě. Ta hra byla fakt stakla, tak jsem tady trošku, to jsem i víc vyšel, a tak kvůli tomu, že jsem fakt takhle kusů potřeboval. No. Tady už jsem potom myslím, že dal kill, to je to prostě in. Já jsem si nešel, tady zrovna týpek umřel, bum. Jo, týpek si mě nevšim, jsem ho zabil a úplně full matro jsem tady měl stípka. Mám pocit, že zájí full dřevo, po tím byl full dřevo. Dobře začím. Bude až takový rifle, že to nebyl, ale tak jako bych 500 matra je dost, že jo, navíc hodí se to vždycky, že tady jsem strašně dobře do této jirly do zóny, z kopce to šlo fajně, takže jsem si nemusel bát. Tady jsem to tady to nešlo vidět taky, jsem si z kopce. Přímo a tam byl týpek. Pumpnul jsem ho a vyjel jsem mu přímo do boxu jakoby. Tím jak tam je v té lobby 41 lidí na ice zone a seká se to, tak to prostě nepostřenete a bum jsem v týkovi v boxu a za to můžu prostě sledovat, že tam prostě probuguju, no, že to prostě ten server nestíhá, takže vlastně jakoby je strašně jednoduché týkovi takhle spadnout do boxu. Vyšlo mi to a díky tomu jsem ho zabil. Hned jsem utekl z toho boxu, protože tam byl hned týpek, co mi střílel, takže jsem se měl spíš kill. A, no, kill a matra, no, toho spasa zase nevzal s ním. Tady se týpek na mě vystavil. Tady jsem hodně placementu dostal. Tohle byla dost důležitá hra tady ta pro mě, protože to jako mohl jsem to hrát líp, nebo nemohl zahrát líp, ale prostě škoda, že ta zóna vyšla tak blbě, no prostě mě nevychází prostě v těch solech, já nevím zóny. Já vůbec asi jako na to nemám štěstí jako. Takže to zmrzí jako no, kluby. Tady teď jim strašně dobře prostě, ale tady jsem dostal kill na pohled, týpek umřel, nevím jak. Vůbec. Tady jsem rotetil dolů a během rotetu jsem dal kill, pokud to ukáže. Jo, neukáže tam tak týpek prostě tam běžel, jsem dal edit, prostě stěna, klasický basic kill prostě. Tady jsem se trošku zastavil, přebyl jsem si, rozlídl jsem se, rotetil jsem se tím tarpem, jak jsem říkal. Změnil jsem layer, šel jsem trošku výš. To jsem šel omylem výš, to vím, co. Tak jsem si do zóny, mám málo matra, tady jsem hlavně týpkovi. Tady se mi to trošku sekalo už. Čtyři stěny. Ukám po nějakém tím killu, trošku to přitočím, tady jsem si takhle rozlíšel furt, jsem tady dolů. Jo, tady jsem byl strašně v prdeli z toho, že ta zóna mi takhle prostě vyšla, no, nebo textura mi tam bugla, tady jsem skočil, týpkovi do boxu, boom, kill. Tady jsem se dozad, týpek byl to na zónu. Tady ten týpek strašně zmatkoval, že jo, tež. A tady jsem musel, tady jsem byl na 90. To je ta hra, kdyby to nešlo do toho kopce, šlo by to fakt už nějak dobře, nějak zpátky nebo něco, tak bych možná i těch fakt přes 100 bodů dál. Jinak jakoby tady toto, tady ta analýza, chci tě připomenout prostě to každopádně zlepší mě, jak se na to koukám zpětně a pomůže to i některým z vás, určitě v cash cupech, protože to jsou i fakt že věci, které to, že co se týče rotacích a takhle jo, prostě sami můžete vidět, že prostě padám už druhý cash cup, furt se jenom lukaci prostě a jakoby, že padnete třeba příklad, že budete padat lazy, nedáte třeba a hrajete furt stejně, nedáte 100 000 bodů. Je to prostě o tom, že musíte si prostě jakoby říct, co fightit, co ne, co dělat a kdy jo. Prostě já jsem třeba teďka, tento cash cup, to je z minulého týdne, tento týden, co jsem hrál cash cup v sobotu, mám řeknu přesně datum. Teďka dneska 19. dubna, co toho točím a tato sobota, co byla, jak jsem hrál cash cup, jsem na 73 bodů. Jako měl jsem fakt unlucky každou hru, zóna v prdeli, každou hru, všechno v prdeli, každou hru. Jo, tady jsem umřel, jo, už jsem umřel tady. No tak na to prostě, jako, berte v potaz, že prostě naučte se jednu lokaci, kterou chcete padat a padejte jí furt. Hrajte skrimy, hrajte prostě, nevím, kreativy, nechci si to, jdete prostě cokoliv. Každopádně, pokud nemáte možnost hrát skrimy, tak i arény stačí, jo, v pohodě si myslím, jako pokud se orientujete v late gamech, jako jsou movingy a takhle, že umíte prostě s tím hrát late game. Tak doporučuji asi ty areny, no, to pušování, prostě hrát ty situace s přetlakama prostě, no, jakoby, že prostě pušíte každého v arenách a se zlepšíte určitě, jakoby. Protože, jakoby, vyloženě, když budete hrát turné a týpek vás bude pušovat, tak logicky mu nebudete utíkat, když bude za váma celou dobu běžet, že? Každopádně, jakoby, pokud to vyloženě nějaký idiot, co... Tak to je, tady jsem se laser, jo, tak to už na co můžel. Já jsem šel tady, děkuji, prostě all in do boxu, to vím, all in do boxu, prostě časem, jsem nic se neměl, jo, tady jsem prostě čekal, jo, za nás prdeli, prostě HPčka, že jo, nerdy to bych ani za nic nerdy to.
Já jsem modrou pumu jsem prostě do boxu a tady. A pak umřel, já jsem to tady laser, že? Měl jsem stavět, umřel jsem. Okay, to je v pohodě. Každopádně jako cash cup jsem zahrál tady tenhle, co jsem, to jsem zahrál se tím nejlíp tuto season. Jo, ještě dost cash cupů solo bude, takže možná mám šanci cashnout, že po dlouhé době v nějaký solo cash cup zase. Jako přijde mi, že jsem tady dost jakoby těma replayám, jakoby ty replaye si koukají tady ty svoje, jak jste zahrál, jako myslím si, že fakt jakože půjde dost zlepšit, jakoby. Já se třeba jakoby porovnávám, jakoby spíš se koukám jakoby nahoru, jo, kolik vodu bylo třeba na to, aby prostě ten byl třeba to 50 a takové věci. A pak se koukám prostě, kolik bodů jsem jakoby dal já a porovnávám si, co bylo špatně a co bylo dobře, že jo. Každopádně hledám spíš ty svoje chyby, než hledám chyby ostatních, jo. Takže jdeme na poslední hru. Ale jakoby fakt jako tady tyto dvojky, kdybych to měl jako viny, tak si můžu přičíst 12 bodů, že, což je 135 a měl bych cash, ale to prostě, ty chyby jsou chyby, jo, nemůžu dělat, že kdyby, jo, kdyby prostě mi nedá top 50. Prostě vždycky v něčem nějaká chyba, vždycky máte třeba, nevím, příklad, nevím, pobížíte do zóny, dostanete snipebookem teďka, tak to není chyba toho, že jste unlucky, ale je to chyba toho, že jste se prostě třeba další dobu nedívali za záda, jo. Jo, tady tuhle hru jsem zahrál jakože fakt, že mega dobře, ale jakoby spíš jako jsem tady měl balls, no, jakoby. Skoro že mě neměl, ale jakoby, že prostě jsem si řekl, že prostě když umřu, neřeším, jo. Jakože prostě mi to je jedno. Tak jsem prostě padl k Craigy a šel jsem vyloženě šel po těch týpkách tady, jo. Vůbec jsem se s tím nesral, jo. Vůbec jsem se nebál prostě. DP fightit. Boom, týpek tady zabotím raketometem, já jsem měl raketomet, čoval jsem si. OK. Tady jsem prostě klasicky lutil, sice tady byl ještě, to už je bot, to už jenom ten, takže to je v pohodě, to už jenom ten dron, no co to je. Zal jsem si to SMGčko místo zelené primalky, protože ta primalka ona nemá vůbec jakoby to, že jo, ona prostě, to je strašně nepřesná zbraň, tak to SMGčko bylo lepší, jakoby kdyby náhodou týpek přišel třeba na close. Tady jsem trošku kempil, čekal jsem tady trošku, každopádně tady byl týpek, to vím. Tady jsem koukal zvládá, se náhodou to a týpek byl tam v tom obchodě, myslím, to nejde vidět, to mi neříkej, že nejde vidět. Dobře, takže takhle, znova, replay zase nefunguje. Tady ten týpek, on tady těžil ty auto, tady jedno auto vidíš, že druhé auto a třetí a on šel tady dovnitř si kraftit z pase. On tam seděl, já jsem ho harpunul, protože jsem mu tady lejzrovat. Tady jsem skočil a zabil jsem ho, jo. On prostě poskočil a tady jsem ho zabil. Tady jsem v zóně, tady jsem mrtvý do zóny a tady jsem prostě, já jsem byl strašně agro tady, jo. Prostě tady jsem pak jako hrál strašně agresivně. Proti týpům, jako fakt jsem se jich nebal, prostě pušel, oni všichni byli po straní. Tady bylo hodně lidí, co prostě příklad má to a... Tady je vidět, tady jsem týkoliv. Tady jsem mu pumpnul pecku a pušel jsem ho za každou cenu prostě do boxu, no. Jo. Prostě. Jak, hej, tady jsem měl chuť drumé se orincovat ze života. Tady ten týpek mě prostě hukne odsaď z toho boxu, z takové dálky, na ten prostě, na ten maximální range harpunou od toho týpka, který mi utíká. Jsem měl nervy. Tak jsem nakonec prostě jsem říkal seru na to a šel jsem prostě tím týpkem, že jo, kde byl prostě, jo, že prostě jdu vyfadit. Byl prostě slabý, jo. Tady týpek umřel. Tady padl loot, jsem to vzal, myslím. Jsem to. Tady mi to RPGčko jsem to vzal. Tady RPGčko nemá rakety stejně. Jo, tady jsem s týpkem tradil damage, já jsem mu dal 150, on mi dal 150, co se nevidí to nejklasicky. Chápu to. Já jsem to boxel, boom. To byl ten týpek, který mi utekl. Prvně. Týpek, 4 papričky, všechno, big shield, úplně všechno měl. Dal jsem si papričky, je to lepší, že jo? Nebo to byla jenom jedna paprička? Nebo 4? Jenom jedna. Ok, tak se zase taky jsem většinou, ale teď jsem do zóny. Tady jsem zase po okraji, že jo, vodou. Nejrychlejší do teď, co snad byl. Jo. Mě to vidět, jo. Takže boxu tady na... Dostal jsem to auto nahoru, dělal jsem s tím autem, boxu jsem se tady, čoval jsem. Dává se strašně, tak je tady furt. Tady jsem se připravil, trošku jsem to tady dostavil. Matrován celkem v pohodě, 3-2-3. Skoro, pohodička, 1000 metr, 800, no. Sorry, já mi počítat. On tady dole. Tady koukám dolů, tam byl týpek. Jdem na zónu. Zóna mi vyšla celkem, jakoby. Dočím, koukám. Beru auto. Autem jsem to si úplně fajně dolů. Jo, úplně free rotate. Tady jsem si to za trošku to stormsurge, teda stormsurge, storm damage. Já napojil jsem se do zóny krásně, úplně superově jsem tady prostě udělal ten layer, šel jsem nahoru, tady mám 280 matra. Mám furt ryby, nějaká
je to matu, takže chilluju ještě. Tady týpek umřel, udělal jsem edit, prostě zasem ho, zase nevyzvaný, nevím proč. Tady, refresh jak svině, dal jsem si tu rybu, protože jsem se do zóny. Tady týpek byl v kouně, tak jsem ho začal trošku pušťovat. Šel jsem dolů, zase jsem změnil air. Tady se mě týpek snažil podkopat. Já jsem si řekl, kouká ten high trošku. Schodit nešlo. Tady jsem dropl dolů na týpka. Bum, zabil jsem ho. Matro zase, další týpek, bum, matro. Tady jsem šel bokem. Do kopce top 4 už. Dohealoval jsem se do full, dal jsem se i rybu na 30 životů, protože týpek skočí nahoru, dám mi full damage, nechci to riskovat, tak jsem to radši tak prostě jsem to vyhýlal, protože stejně už potom nebyl čas. Tady už to bylo na close, tady už byl close fight, tak jsem si hřídil svůj tarp, jsem si prostě tady, sekiroval kounama, protože jakoby, aby týpek neskočil nahoru nebo na one pump nebo cokoliv, prostě nepamknul mě. A tady jsem tady byla tež jakoby dost velká chyba. Tady jsem se snažil moc do boxu, tady se dal strašně moc damage, absurdně, právě absurdně od vlany. A tady byla ta velká jako zásadní chyba, že prostě je týpek byl tady na high, jo, vystavený, zase nejde vidět, sorry. A tady, jakoby, já jsem tady sekl si celý oedit, abych tam dropl do mé dolů tady, jo, to je v pohodě. Ale já jsem se sekl tady oedit a tady byl to matro, že jo. Co týpek, to bylo třeba 150 matra, ale když si to uvědomíte, tak jsem tady mohl tarpovat takhle jako vystřelat 30 životama. On by dropoval a já bych mu dal třeba pump shot, že jo, při tom dropu nebo něco. A mohlo mi to jakoby zvýhodit prostě nad tím týpkem, že já mohl jsem vzít high. On vzal prostě high z posledního matra. Jo, jak už dropoval na týpka. Takže bych tady prostě vlastně tohle hru mohl vyhrát na 122 pointu, no. To byla moje zásadní chyba. Kdybych prostě neskočil na zase ten damage a prostě počkal bych, tak jsem prostě mohl vzít high jakoby jednodušeji, mít 100 na 100 a tu hru vyhrát. To byla moje zásadní chyba, no. No nic, každopádně, pokud jste dokoukali až sem, budu moc rád, když hodíte odběr, like, pokud byste chtěli takovou další tvorbu, stačí napsat. A možná ještě NAIstkeška bych tam možná mohl hodit, ale to nevím, to bylo slabší než tady toto. Příští video mám takové trošku speciální, koupil jsem si novou klávesnici jako zvláštní, udělám na ně unboxing, ukážu vám ji a to je asi všechno, pokud ještě budete chtít podpořit mě v item shopu, kód SkylarEU, kód SkylarEU, jo. Díky, každopádně ještě jednou, díky moc, mějte se hezky a čus.